Čau, já vás zdravím u dalšího videa. Dneska se podíváme na jednu otázku, kterou docela často dostávám, a to je, jak to dělám, že si sednu takhle na zadek, pustím foťák, začnu mluvit a nekoktám, nezadrhávám se, nezapomínám na to, co jsem chtěl jako říct v tom videu. Prostě si společně podíváme na 5 tipů, který mě pomáhají v tom, že mluvím takhle na tu kameru, když chci natáčet nějaký takovýhle YouTube video, a který by mohli pomoct i vám, pokud s tímhle něčím podobným chcete prostě začít, to znamená natáčet si nějaký takovýhle kecací videa třeba na YouTube na daný téma. 5 tipů, který by vám mohli pomoct. Jdem na ně. Tip číslo 1, já vím, že teďka řeknete, no tak to jsem čekal, to je jasný, ale je to tak, prostě trénink dělá mistra. Člověk se nenarodí s tím, že by okamžitě uměl spoustu věcí a všechno se postupně učí, to znamená trénovat. A pokud chcete něco takového dělat, tak samozřejmě pro člověka z začátku to bude hrozně nezvyk. Koukat, být sám, koukat do objektivu a prostě mluvit pro nikoho, nikdo tam za váma není, ale bude to takový nepřirozený, v té hlavě to samozřejmě bude pracovat, takže ježišmarja, tady mluvím do foťáku, to je hrozně divný, nedej bože ještě, že to bude na veřejnosti prostě. Takže trénujte, zkuste si to doma, připravte si to video, který chcete natočit, a zkuste si to natočit s tím, že budete vědět, že třeba tohle video ještě nebudete dávat ven, prostě nepůjde na veřejnost, nepůjde na sociální sítě, bude jenom pro vás, tak abyste se to naučili. Vyberte si daný téma a zkuste na něj prostě mluvit. Přirozeně mluvit tak, jak mluvíte, prostě jenom do toho foťáku. Připravte si celý setup, připravte si tam nějaký světlo nebo v okna, jestli budete sedět, dejte si tam foťák, mikrofon a začněte mluvit. Bude to pro vás trošku jednodušší v tom, že budete vědět, že to video vlastně jako nikdo neuvidí. Je to pro vás. Nebudete tam mít takovýho toho brouka, ježišmarja, co na to řeknou lidi, a teď jestli jsem to řekl správně. Prostě se spíš naučíte vnímat to, že překonat ten divný vjem toho, že mluvíte do foťáku. Je to pro spoustu lidí samozřejmě nepřirozený, ale tréninkem se to dá naučit, a potom vlastně budete už jenom sedět, budete to vnímat tak, jak to je, prostě spoustu lidí to dělá. Dělá to mraky lidí, otevřete si YouTube a mraky lidí to dělá. Samozřejmě to není úplně přirozená věc, ale tréninkem se to dá v té hlavě nastavit tak, že prostě budete mluvit do toho foťáku, naučíte se mluvit plynule. Samozřejmě i mně se to stává, prostě se přeřeknu, úplně odbočím od cesty, takže není nic špatného prostě si dát jakoby tu větu nebo ten čas toho videa znova. Já to dělám tak, že video se snažím si rozkouskovat na jednotlivý kapitoly, abych nemusel říkat celý video najednou, a potom, když se přeřeknu, tak udělat ježišmarja a celý to musím říkat znova, protože jsem se přeřekl. Prostě rozdělit si to na jednotlivý kapitoly, protože většinou v tom videu chci něco sdělit tomu danému divákovi, tak si to rozdělím na ty jednotlivé kapitoly. Pro mě bude jednodušší to, že můžu jakoby odříkat si tu kapitolu, vím, co tam chci říct, budu mít připravený body, co tam chci říct, na nic nezapomenu, a bude to jednodušší, protože toho nebude tolik těch informací, které musím držet v hlavě najednou. A pokud se zadrhnu nebo přeřeknu v té jedné kapitole, prostě, tak buď můžu navázat na tu větu, kde jsem se přeřekl, a začít ji říkat znova a pak tam prostě udělat střih v tom videu, svět se prostě nezboří. A nebo pokud je to třeba kratší kapitola, že tam říkám pár věcí, tak prostě začnu znova a začnu říkat od začátku tu kapitolu, a čím víckrát si to řeknu, tím přirozenější to bude vlastně, tím víc to budu mít naučený a tím prostě přirozeně to bude vypadat na tu kameru. Takže trénovat. Já vím, že to není žádný světoborný tip prostě, ale tak to je. Člověk se nenarodí s tím, že by něco uměl, a pokud tohle chcete dělat, tak tréninkem opravdu se to zlepší a uvidíte, že po čase, kdy to budete trénovat hezky doma v klidu, tak se to naučíte a pak budete krásně mluvit na foťák. Tip číslo 2, říkejte to někomu. A už jsem říkal v tom prvním typu, že je nepřirozený samozřejmě pro nás, pro všechny, pro lidi mluvit takhle do objektivu. Prostě je přede mnou foťák, nikdo tam není, s nikým si nepovídám, jenom mluvím já. Tak si představte, že to říkáte někomu, že tam někdo proti vám stojí a prostě nějaký kámoš nebo někdo z rodiny, a to daný téma, na který mluvíte v tom videu, tak vyprávíte jemu. Bude to působit přirozenějíc, budete si vlastně jakoby povídat s tím člověkem, budete mu to vysvětlovat tak, jako byste to vysvětloval někomu opravdu živýmu, a nebudete se snažit to nějak hrát na ten foťák prostě. Takže představit si někoho, že to někomu vyprávíte. Představte si ten foťák, jako že to je hlava toho člověka, že s ním mluvíte prostě, a zkuste si tohleto předsvaknout v té hlavě, a bude pro vás zase jednodušší mluvit na ten foťák s tím, že budete mít představu nějakého živého člověka. Samozřejmě
čím jako bližší ten člověk vám bude, teďka já samozřejmě vím, že na to koukáte všichni vy, takže já už třeba si představuju prostě, že to natáčím pro vás, takže vím, že tam na to někdo kouká, někdo živej, že to netočím jenom tak, že to skončí na YouTube, ale protože mi dáváte krásnou zpětnou vazbu na YouTube, tak vím, že to točím pro vás, že jste živí lidi, šikovní a krásní. Takže vím, že to točím pro vás, takže většinou takhle se snažím představit si, že prostě tady stojí pár lidí, kterým já to vysvětluju. A tak se snažím jakoby obejít to, že koukám do toho prostě plastového objektivu, který je tady přede mnou. Takže představit si někoho blízkého nebo nějakého živého člověka, který před váma je, a vysvětlovat to jemu, bude to zase snažší pro vás mluvit přirozenějc, tak jak nám ta huba prostě narostla. Tip číslo 3 je displej. Většina těch foťáků v dnešní době má ten výklopný displej, což je krásný, že tam můžeme zkontrolovat to nastavení, kouknout, jakou tam máme tu kompozici, když natáčíme sami sebe. Ale bohužel to lehce svádí ty oči. Když budete koukat do toho displeje, který je hned vedle toho foťáku, některé ty foťáky se vyklápějí nahoru, což je o něco ještě jako lepší, ale samozřejmě já u Canonu, mi se to vytáčí do strany, teď mi zalezlo sluníčko, takže se mi úplně změní expozice celého záběru, ale budiš. A prostě když je vyklopený ten displej a já na něj budu koukat, tak samozřejmě ty oči, takhle koukám přímo na vás do toho objektivu, ale když začnu koukat na ten displej, abych si zkontroloval, jak to tam vypadá, co mi udělalo teďka to světlo, tak samozřejmě koukám teďka tímhle s tím směrem a pro vás je to divný, protože mluvím na vás, ale nekoukám na vás. Vy, když s někým mluvíte, tak mu koukáte většinou do očí. Prostě přirozeně je tam nějaký oční kontakt a tím pádem navazujete nějaký kontakt s tím člověkem během toho mluvení. Je to přirozený, tak mluvíme s lidma a i tohle je přirozenější koukat do toho objektivu. Takže tip s displejem, třeba na začátku si ho vyklopit, zkontrolovat si tu kompozici, prostě to, jak to mám nastavený, tu expozici toho záběru, a ten displej si potom otočit dozadu. Určitě ze začátku minimálně, než si jako zvyknu, já už ho teďka mám takhle vyklopený, ale dost často ze začátku jsem právě tu chybu dělal, že jsem dělal tohle z toho, že jsem kontroloval ten displej vlastně napravo, jestli mi to ostří a jestli mi sem, jako co mám tam, jestli mi tam něco neulítlo a tak. A i tenhle ten malý pohyb, ono se to nezdá, ono je to třeba, já nevím, 50 cm, ale když to uděláte, tak hrozně ty oči odjedou z toho objektivu a ten divák to vnímá. To znamená, ze začátku bych si nastavil tu expozici, nastavil si kompozici pomocí toho výklopního displeje a pak ho zaklopil za ten foťák, abych na něj neviděl. Věřím tomu automatickému ostření, anebo si tam dám manuální ostření, pokud se nehejbu nějak radikálně takhle dopředu, dozadu, tak to manuální ostření to samozřejmě bude v pohodě stačit, když budu mít zaostřený takhle na oči. A nebude vás to svádět dělat tenhle ten pohyb těma očima, který zase odvádí toho diváka jakoby tu pozornost s tím, že mluvíte prostě někam úplně do tramtárie a ne k tomu divákovi. Takže ze začátku určitě zaklápět displej. Hodně to pomůže v tom, že zase nebudete koukat prostě mimo toho diváka a budete mít oční kontakt s tím, s kým vlastně jako mluvíte. Čtvrtý tip, mluvte o tom, co vás baví, nebo natáčejte spíš videa o tom, co vás baví, minimálně ze začátku, protože pro vás bude jednodušší o tom mluvit. Ono překonat takový ten cvak v té hlavě, že mluvím do foťáku a ještě k tomu mluvit něco, co se musím jako naučit, že o tom vlastně jako nevím moc těch věcí a mluvit něco, co pro mě není přirozený. Budou takový dva zádrhele, který budete muset překonávat, když budete mluvit o něčem, co vás hrozně baví, ať už je to cokoliv, ať už to téma bude jakýkoliv, nemusí to být jenom fotka a video, ale můžete natáčet video o tom, že děláte něco úplně jiného, tak mluvte o té vaší zálibě nebo o tom, co vás baví, začněte ty videa s tímhle s tím. I když třeba ve výsledku potom chcete dělat jako trošku něco jiného, nějaký jiný téma. Ale jak jsem říkal, ze začátku, když si to budete zkoušet, když se budete doma učit mluvit na ten foťák, tak mluvte o tom, co vás baví. Může to být cokoliv, prostě jakákoliv vaše záliba, jak jsem říkal, nemusí to být videa, které hned půjdou ven. Je to o tom naučit se vnímat to, že ten foťák je před váma, a pokud budete mluvit na daný téma, který je vám blízký, o kterém hodně víte, tak pro vás bude jednodušší překonat to, že mluvíte do foťáku a ještě nemusíte přemýšlet nad tím, co říkáte. To znamená mluvit z vlastní zkušenosti, mluvit z toho, co vás baví, jak máte pohled na tu danou věc. Prostě budete mít spoustu pohledu na tu danou věc, než když budete mluvit o něčem, co se musíte prostě našprtat
z paměti a pak prostě budete mluvit, najednou zapomenete, co jste tam měli říct, protože o tom jako nevíte, když budete vědět na to daný téma, tak vždycky nějakou obklikou to prostě okecáte a vrátíte se na tu linku, kterou jste chtěli. Takže určitě ze začátku, minimálně ze začátku se věnujte tématu, který vás baví, o kterém víte, kterým se věnujete, kterýmu dáváte čas a lásku, bude to pro vás určitě jednodušší. Takže téma, který vás baví, na to mluvte. A poslední závěrečný pátý tip je: na nic si nehrajte. Buďte přirozený. Já vím, že pro spoustu lidí, jakmile se prostě na ně namíří foťák, tak zmrznou, prostě stvrdnou, ať už je někdo fotí, anebo takhle, když se mají natáčet, tak prostě taková jako nervozitka, takový divný pocit a takový mražení v zádech, prostě ježišmarja, teďka natáčím video a jak se mám chovat, chovejte se tak, jak se chováte normálně. Stejně pokud ty videa chcete dělat nějakou delší dobu, nějak dlouhodobě, pravidelně, tak se to k tomu obrátí. Prostě nedržet nějakou masku, nehrát si na něco, co nejste. Ono to stejně ty lidi časem jakoby prokouknou, že tohle nejste vy, nejste přirozený. A pokud budete přirozený takový, jaký jste normálně, reálně v životě, tak pro vás bude zase jednodušší to natáčet. Protože pokud budete si na něco hrát před tím foťákem, tak už musíte překonávat zase několik, jako musíte koukat do toho foťáku, což pro vás začátku bude jako divný, pak ještě budete muset nasazovat nějakou nepřirozenou masku prostě, nebo na něco si hrát, že jo, masku, myslím jako obrazně. A bude to zase pro vás jako překážka, která vás bude odrazovat od toho, abyste si to zkoušeli, abyste se učili. To znamená, buďte přirozený, tak jak jste, tak jak jste, prostě tak jak se chováte, tak jak vám zobák narost, samozřejmě ve vší slušnosti a tak. Nechovejte se jak hulváti prostě ve videích, protože to nestojí to za to. Nicméně buďte sami sebou. Opravdu, když by si člověk na něco měl hrát a dělat ty videa pravidelně, tak stejně bude inklinovat k tomu, že sklouzne k tomu, že se začne chovat tak, jak se chová normálně, a potom se to objeví a ta maska zmizí a bude to špatný. Takže pátý tip, buďte sami sebou, bude to pro vás jednodušší. Mně zase zmizelo světlo, sluníčko, natáčím zase ráno a dneska mi to tady pere z oken, když jsem si to zatemněl, nicméně musím se s tím takhle poprat. Tohle bylo pět tipů, vidíte, teď mi tam sklouzly zase ty oči, protože jsem si nedal pryč ten display. Tohle bylo pět tipů, které by vám mohly pomoct do začátku, pokud chcete začít s nějakýma takovýhlema ukecanýma videama na nějaký téma, ať už je to na YouTube nebo pro vás někam prostě na stránky, na podporu nějakého vašeho podnikání nebo toho, co děláte, nebo vaší záliby a chcete, máte zájem jako dělat si takovýhle videa. Tak doufám, že vám těchto pět tipů pomůže. Trénujte, zkoušejte, protože jenom tak se v tom zlepšíte a tak to funguje v životě s čímkoliv. Mějte se krásně, ať vám jde mluvení na foťák, na kameru. Ať vám jde natáčení, ať vám jde střih, a já se budu těšit u dalšího videa. Čau. Sakra, podíváme se společně na pět typů. No, už je to tady, prostě. Zase vidíte to? Ani já nejsem dokonalý, prostě. A úplně mi to nejde tak, jak bych to chtěl říct. Nevadí. Ještě jednou.